jako nějak schrnul rychle ten zápas, tak plánem by to mohlo být hratelný pro nás, ale občas nám tam něco nepadalo, občas jsme nikdy nevěděli, co s míčem, ale hlavně mi přijde, že dneska trošku trenéři, teda rozhodčí zastávali, ale o rozhodčí to taky není a úplně celkem užitej zápas. Tak za mě opět stejně jako v minulém zápase u kluku byla velká fyzická, jak to říct, no prostě byli na tom fyzicky mnohem líp než my. Proto naši kluci prostě nezvládali takové ty přetahovací a kontaktní věci. Byli i mnohem rychlejší než my, nezvládali jsme se vracet do rychlejch protiútoků a pro nás to bylo dneska velké trápení. Nicméně tam bylo spousta krásných okamžiků, kde si kluci vyzkoušeli jednoduché věci, jako děběž, byl tam pick and roll, hezky vidět. Takže to jsou ty věci, ze kterých se musíme radovat a posouvat se s nimi dál do dalších zápasů. To je vše. Myślę, że zagraliśmy dobry mecz, pokazaliśmy przeciwnikom, że umiemy grać, że graliśmy dobrą koszykówkę, graliśmy dużo szybkiego ataku. W obronie też pokazaliśmy swoje. Tak, ja dziękuję zespołowi z Hrady z Kralowa za spotkanie. Cieszy to, że przez 40 minut pokazaliśmy swoją koszykówkę i ta koncentracja nie spadała oraz 27 asy w naszym wykonaniu. Myślę, że to jest bardzo dobry wynik na każdym poziomie sportowym. Dziękuję.